Well, I like farts. Ah! Yes, I like farts. I like long farts, short farts, wet farts, your farts. I like farts if you've got heart. Oh, I've got heart. Let's hear those farts. How do I start? Well, Peter, I will help you get your farting started. A mužnost veškerá, že si tu drandíš kačera. Ha
Daddy, what's your bed? What is that thing? An excremental. The Golgothan. A what? A shit demon! Co si zahrát třeba chyť prdel? Co je chyť prdel? To se prostě běhá v kruhu a jeden druhého se snaží chytit za prdel. No, to by šlo. We'll be right back.
jdete dnes na velkou, madam? Ne, jen musím čurat. Dobře, ukažte, musím se vám kouknout do prdele. Dobře, pane, jen vám musím zkontrolovat prdel. Nepotřebuju, abyste mi utírala prdel, jsem dospělý chlap. Ano, jste velký kluk, vidíte, pane. Jo, jsem velký kluk. Opravdu, pane? Jsem velký kluk, podle toho seru. Refrén, kámo, a všude sračky. Byl to můj nejlepší zážitek v životě. We'll be right back.
Vysral jsem se houbou! Vysral jsem se houbou! Znova!